až 50 zábradlí v celkové délce 5 kilometrů by mělo hlavní město na svém území odstranit. Na některých místech už totiž neplní účel ochrany chodců a řidičů. Řada z nich je dokonce zbytečná. My jsme před asi 3 lety dali dohromady takový dokument, který se jmenuje Manuál tvorby veřejných prostranství, a v něm je řečeno, že vlastně je důležité, aby lidé, chodci, cyklisti mohli se pohybovat po městě volně a nemělo by jim překážet tolik bariér, které dneska překáží. A mezi nimi je i zábradlí. Tak třeba zábradlí v úseku mezi ulicemi Perunova a Kolínská v Praze 3 odděluje chodník od míst vyhrazeného stání. Zábrana zde nemá vůbec žádné opodstatnění a takovýchto míst je po Praze několik desítek. Tohle je jedna z nejdůležitějších věcí, ta prostupnost tím územím, že se můžu dostat vlastně někam jednoduše. Když tam budete mít 2 zábradlí, tak tam nejspíš se nevyrazíte. Institut plánování a rozvoje se rozhodl oslovit Pražany, aby své podněty na odstranění zbytných zábradlí posílali na e-mail klandr@ipr.praha.eu. Tímto krokem usiluje o zkvalitnění pražských veřejných prostranství. Vždycky jsme rádi, když nám občané řeknou, hele pozor, tady máte zábradlí, které často přelejzají, je to nebezpečné místo, jezdí tady auta rychle kvůli tomu, že to zábradlí tady je, kdyby tu nebylo, byly by asi opatrnější, takže my jsme určitě rádi za tohle, za tu znalost té lokality. Institut plánování a rozvoje vyhodnotí podněty, které mu zašlou občané z Prahy, a následně tyto podněty předá ať už magistrátu nebo technické správě komunikací k rozhodnutí o jejich odstranění. Ještě v letošním roce by měla zmizet například všechna zábradlí v okolí zastávky IP Pavlova, a to právě z důvodu průchodnosti vytížené dopravní spojky. Jana Šilerová, televize Praha.